Pacientský souhrn je vlastně relativně novou součástí zdravotnické dokumentace s cílem mít k dispozici základní sestavu osobních a zdravotních dat o pacientech, kterou by následně bylo možné jednoduše sdílet mezistátně, digitálně, vlastně v reálném čase při potřebě poskytování zdravotní péče v zahraničí. Jak u českých pacientů v zahraničí, tak i u cizinců v České republice. Pacientský souhrn je základní dataset emergentních údajů o pacientovi, které potřebuje každý ošetřující lékař, který toho pacienta vidí poprvé. To znamená, jsou tam údaje jako alergie, medikace, kterou pacient současně bere, nějaké minulé chirurgické výkony. Případné implantované zařízení, jako jsou kardiostimulátory a podobně, endoprotézy, a pak jsou to údaje třeba o životním stylu, jestli je pacient kuřák a tak dále. V těch urgentních situacích takové informace mohou zachraňovat život, protože pokud se bude jednat o pacienta cizince, tak ten kontakt s tím pacientem nemusí být vždy jednoduchý. Ta jazyková bariéra prostě může opravdu být nepřekonatelná. A v situaci, kdy třeba ten pacient je opravdu vážně nemocen a není ten kontakt vůbec možné navázat, tak třeba informace o trvalé medikaci, o nějakém chronickém onemocnění, které může stát za těmi aktuálními zdravotními potížemi, nebo třeba o alergiích, může být skutečně kruciální, bych řekl. Stejně tak je to výhodné pro naše občany, když jsou v zahraničí a jsou ve státě, který je do projektu zapojen, tak lékaři z toho jiného státu můžou, pokud je to třeba pacient právě našich nemocnic nebo našeho kraje, tak můžou dotáhnout tyto urgentní informace, ten pacientský souhrn také. V roce 2019 začala řešit firma Stapro propojení nemocničních softwarů v kraji Vysočina s pacientským souhrnem. Nemocnice v Jihlavě, Třebíči či třeba Novém Městě na Moravě tak jsou připojené do Národního kontaktního bodu. Zákonným správcem takzvaného Národního kontaktního místa pro elektronické zdravotnictví je Ministerstvo zdravotnictví. Kraj Vysočina je pak pověřeným provozovatelem. Stapro tento projekt na Vysočině vnímá jako testovací provoz do budoucna, protože legislativa Evropské unie bude v příštích letech vyžadovat připojení všech nemocnic Unie k pacientskému souhrnu. Nemocnice Jihlava byla vlastně naším prvním projektem, kde jsme doktorům umožnili přímo v rámci nemocničního systému nahlížet na pacientský souhrn jak českých, tak zahraničních pacientů. Byla to první nemocnice v Česku obecně, která toto v rámci nemocničního systému umožňuje. Stapro mělo ten nejtěžší úkol v tom, že se muselo naučit komunikovat ve standardech, které jsou předepsány tímto projektem. Je to evropský projekt a museli vlastně jak tu stranu, jak se říká Ačková, Bčková, to znamená jak příjemce, tak ten odesílatel, zakomponovat přímo do nemocničního informačního systému. V nemocnici Jihlava už pacientský souhrn jsme schopni i přímo skrz náš nemocniční systém Fonds Enterprise získávat. Celé je to vlastně přímo implementované v tom systému, takže je to záležitost, řekl bych, pár kliknutí a pár desítek vteřin. Tím, že jsme zapojeni do tohoto projektu, tak jsme i součástí portálu občana, takže každý občan se dneska může podívat, pokud byl vyšetřen v naší nemocnici, tak si může pacientský souhrn otevřít v portálu občana a tyto informace, pokud jsou zadané, najít. Čeští lékaři a vedení nemocnic se nemusí bát, že by zprávám od řeckých, italských, španělských či portugalských zdravotníků kvůli jazykové bariéře nerozuměli. Vtip je právě v tom, že pacientský souhrn je vedený v každé té zemi ve strukturované podobě, aby mohl být jednoduše digitálně přenášen a automaticky překládán. To znamená, vůbec nezáleží na tom, v jakém jazyce je ten pacientský souhrn původně vytvořen, odkud ten, který pacient je. Lékař, který si v České republice ve svém systému získá ten pacientský souhrn z té původní země, tak jej získá přeložený automaticky do češtiny. Ta infrastruktura evropská je poměrně robustní a bezpečná, vlastně funguje v uzavřené síti, takže proto říkám, že bezpečná. Je připravena i na předávání dalších částí zdravotnické dokumentace. V nejbližší době budeme implementovat propouštěcí zprávy, laboratorní zprávy a zprávy z obrazového vyšetření.